Pohádku. Je ještě chvíli. No, je skaldo. Kluci, pojďte tady, novináři by se vás chtěli na něco zeptat. Vypíchněte ty největší momenty toho zápasu. Jasně. Deník Sport. Tak já bych chtěl v první řadě tady poděkovat hráčům, že jo, jak jinak, než hráči si to zaslouží. Trochu bych se jim chtěl omluvit, lituju žluté karty, ale myslím si, že rozhodčí web, že... Já mám dotaz na Peřího, jak hodnotí ten zápas. No tak, hráli jsme dobře, no a škoda jenom tý mojí penalty, takže jsem ji nedal, no. Nevadí kluku, příště bude lepší. Já mám dotaz Deník Sport, jak se ti tady dělají kotouly. No tak na Slovensku jsme robili skôr také silové cvičenia. Silové cvičenia, tak kliky, brušáky a také. Ale... Čo to je brušák? Ukáž brušáka. Skali. Moc hezký brušák. Dobře, ale co myslíte? Co byla největší zbraň vašeho týmu? Míč přilepený k noze.